Vítejte u sledování posledního červnového vydání Karvinského expresu. Tentokrát vás pozveme do letního kina a také se zastavíme na hematoonkologicko-transfúzní stanici. Expres začneme na zámku Frištát, kde vedení radnice ocenilo osobnosti v kultuře. Na zámku Frištát ocenili zástupci Karvinské radnice osobnosti, které se výrazným způsobem podílejí na rozvoji kultury v Karviné. Každý z nás se pohybujeme v nějakém kulturním prostředí. To prostředí je nám buď blízké nebo vzdálené. A právě tito lidé nám otvírají další dveře k tomu, abychom tu kulturu pojali více. To znamená, podívali se na různé žánry, na různé její odvětví. A tito lidé nás tímto obohacují. Celkem bylo oceněno 22 osobností. Pamětní list primátora města Karviné obdrželo 10 z nich. Oceněna byla vedoucí střediska doplňování a zpracování knihovního fondu Karvinské regionální knihovny Martina Dojčová, která zde pracuje 30 let a má na starosti správné katalogizování a data v knihovním systému, která jsou nezbytně důležitá pro práci knihovníků a pro čtenáře knihovny, kteří si vyhledávají dokumenty v online katalogu. Dále byla oceněna Eva Džaďová, která od roku 2001 vyučuje klavírní hru na základní umělecké škole Bedřicha Smetany. Významná je také například její činnost korepetitorky v tanečním a hudebním oboru. Další oceněnou je Pavlína Hálová, která pracuje v regionální knihovně Karviná od roku 2000 na pozici operátor informačních a komunikačních technologií a je také členkou knihovnického divadélka. Ocenění převzala i Dagmar Hubačková, která 43 let pracovala na základní amatérské škole Prameny jako vedoucí školní družiny. Po celou dobu vedla keramické dílny pro děti, organizovala výstavy svých prací, poslední pak letos v lednu v Městském domě kultury Karviná. Z PZKO Karviná Ráj byl oceněn Vladislav Malíř, který vždy velmi rád pomáhá při organizaci kulturních akcí. Patří mezi ně plesy, vzdělávací přednášky, poznávací zájezdy, anenská pouť a podobně. Zapojuje se do práce v klubu seniorů a zajímá se také o historii staré Karviné. Šestou oceněnou byla Jana Pěčonková, členka symfonického dechového orchestru Majová, kde se postupně vypracovala na solo flétnistku a účastní se mnoha soutěží a zahraničních zájezdů. Hraje také v orchestru Národního divadla Moravskoslezského v operetě Muzikál. Ocenění převzala také Ksenia Stuchlik, členka polského smíšeného sboru Dźwięk a dlouholetá aktivní členka výboru místní skupiny PZKO, jehož je od roku 2020 předsedkyní. Od samého počátku pomáhá při výstavách, přednáškách, plesech, poutích a dalších akcích. Velmi úzce spolupracuje s generálním konzulátem v Ostravě. Pro ocenění si přišla i Jana Švedová, která pracuje v PZKO Karviná Ráj od roku 1965. Je aktivní, svědomitá a velmi pracovitá. Do klubu žen ve zdejším spolku začala chodit před 50 lety. Krásné ruční práce prezentuje na výstavách organizovaných v domě PZKO. Oceněn byl také muzikant a hudebník, kterého ve své tvorbě inspiruje Karvinsko Jan Varga. Zpívá a hraje v kapele Fopa v hudebním uskupení Nazdar a podílel se na klipech Ztracené město a Pouta. Pamětní list primátora města Karviné převzala i Marcela Věřkoň, vedoucí střediska polské literatury v Karviné Frištátě, která také od roku 2022 vede i středisko hudby a umění. Mimo jiné také společně s manželem Bogdanem aktivně vypomáhá při organizaci festivalu Dolenský grom. Další ocenění obdrželi na zámku Frištát pamětní list Rady města Karviné. Patří mezi ně skupina Al Scapones, a to za 20 let své hudební kariéry, během které inspirovala a bavila fanoušky svou alternativní tvorbou. Al Scapones se mohou pyšnit více než 400 koncerty v České republice, Slovensku a Polsku, kde vystoupili po boku známých hudebních jmen. Ocenění získal za svůj výjimečný přínos do světa hororu a dalších žánrů scénárista a režisér z Karviné Lukáš Bulava. Jeho díla Šest prstů v zeleném, Oči starého kostelníka nebo Králové videa ukazují jeho odhodlání vytvářet originální a vizuálně poutavé filmy. Pro ocenění si přišla i výtvarnice Jitka Grešková, spolutvůrkyně výtvarné platformy Konverzace uměním Karviná, která se zúčastnila 15 samostatných a 45 kolektivních výstav. Pro řadu zdejších institucí a podniků realizovala svá díla. Oceněn byl i Tadeuš Konečný, dlouholetý člen PZKO v Karviné Darkově, který se spolupodílí na organizování různých kulturních akcí pro členy i širokou veřejnost. Oceněna byla také ředitelka regionální knihovny Karviná Markéta Kukr,
Šlechtová. Pod jejímž vedením se Karvinská knihovna rozvíjí a rozšiřuje své služby. Sleduje moderní trendy nejen v knihovnictví a kultuře, ale také v oblasti vzdělávání. Za vynikající výsledky v oblasti kultury převzala ocenění i karvinská heavy metalová kapela Orchidea, která slaví 20 let své existence, a to bez přerušení své činnosti. V minulosti zorganizovala například klubový festival Metalová sobota a neb Daruj krev, kdy každý nový dárce krve obdržel v krevních centrech v Ostravě a Karviné vstupenku na festival zdarma. Rovněž za vynikající výsledky převzala ocenění Lucie Rácová, která již 24 let vede amatérský divadelní soubor Kvas při Městském domě kultury v Karviné. S amatérskými herci za tu dobu nastudovala 11 celovečerních her, které úspěšně režírovala. Obdržela několik cen nejen za režii, ale i za inscenaci. Oceněna byla i Jirka Rybová, keramička, která inspiraci pro svou tvorbu nachází hlavně v přírodě a také při čtení knih a poslechu vážné a jazzové hudby. Její veřejné realizace jsou k vidění v Orlové, Havířově, Třinci, Jastřembí zdroj a dalších městech. Oceněna byla letos i Monika Vodáková, autorka a režisérka dokumentu o zaniklé Karviné, který v roce 2018 opakovaně vyprodal kino v Karviné a nastartoval větší zájem o ztracené město Karviná. Diváci si vyžádali pokračování, a proto natočila pokračování o zaniklé Karviné 2, který měl premiéru v roce 2023. Oceněn byl i Karel Vivorka, který například podpořil vydání publikace Karvinské hornické kolonie nebo inicioval znovu obnovení tradice akce Skok přes kůži. Uděleny byly i dvě významné ceny. První cenu statutárního města Karviné si převzal Karol Daniel Kadubec, který se řadí k nejvýznamnějším soudobým osobnostem kultury Těšínského Slezska. Pro mě je to i takový závazek nebo deklarace, aby v budoucnu, když Karviná bude něco potřebovat, abych byl po ruce a taky něco udělal. Takže pro mě je to pobídka, pro mě je to nová energie a já jsem za to ohromně vděčný a rád. Nejvyšší ocenění medaile doktora Václava Olšaka letos obdržela Alexandra Rebrová, která obohatila kulturní sféru města mimo jiné i svými vysoce odbornými publikacemi. Ve svých knihách se věnuje především karvinským památkám a historickým dějinným událostem města. Je to obrovská pocta pro mě. Přece jenom za tu dobu prošla jsem nejrůznějšími tedy jako anabázemi, co se týká teda opravy jako památek a jejich zhodnocení, ale výsledek byl teda velice příznivý, protože jak vidíme teda zámek, je to klenot. Všem oceněným gratulujeme. Hematologicko-transfuzní oddělení nemocnice v Karviné Ráji hlásí nedostatek krve všech skupin. Vyzývá proto všechny dárce, aby pomohli zásoby opět doplnit. Vzhledem k tomu, že nadchází období prázdnin, operativa se vůbec nezastavuje, tak potřebujeme veškeré krevní skupiny. Můžou přijít dárci od 18 do 65 let. Když se někdo rozhodne jít na první odběr i v 60 letech, je také možno, pokud se cítí zdrávě, v pořádku, nebere žádné léky. Srdečně vítáme každého, který se u nás ukáže. Každý dárce může přijít sem na hematologicko-transfuzní oddělení každý všední den od 6:30 do 10 hodin. Informace najdou lidé i na webu nemocnice. Prázdniny jsou za dveřmi a s letními měsíci ožívá i promítání v letním kině. Na první projekci vás pozveme v naší poslední reportáži. Fanoušci filmů si přijdou i o prázdninách na své. Promítat se bude nejen v kině Centrum, ale i v letním kině. Milovníci filmové zábavy nepřijdou ani v létě v Karviné zkrátka. Naopak, otvíráme už tento pátek krásný amfiteátr letního kina a začínáme snímkem Indiana Jones. Celé léto, červenec, srpen. Do kina Centrum bych chtěl také diváky pozvat, protože ani tam nepřijdou zkrátka. Každou středu dopoledne v 10 hodin budeme hrát filmy pro děti a rodiny. Jmenuje se tento cyklus Prázdniny s kinem. A nový cyklus to budou pondělky, kdy budeme hrát filmy za zvýhodněnou cenu. Budou to takové ty osvědčené hity. Z Karviné je to vše. Děkuji vám za pozornost.